Začátkem března se v Domě kultury Rausko konaly již tradiční tvořivé dílničky, které se tentokrát nesly v duchu jarního a velikonočního tvoření. Návštěvníci mohli vyzkoušet svou zručnost při tvoření ubrouskovou technikou, malování sádrových odlitků, zdobení velikonočních perníčků, šití z filcu, tvoření z papírových ruliček a korálků. Samozřejmě nechyběly ani novinky, mezi které bez sporu, podle slov paní Bachtíkové, patřila výroba dřevěných magnetků a výroba velikonoční dekorace – papírové slepičky. Po celou dobu mohli účastníci tvořivých dílniček ochutnat i dobrůdky s rukou přítomné cukrářky. Do jarních tvořivých dílniček se zapojilo celkem sedm dobrovolnic, které účastníkům, zejména dětským, ukázaly… Mnohdy nové a zajímavé techniky tvoření.